V náměšti na Hané si připomněli tradici konce žní festivalem. Dožinky Olomouckého kraje, které se sem vrátily po několika letech, přinesly návštěvníkům nejen zábavu, hry a koncerty, ale také podpořili region propagací lokálních prodejců, zemědělců a projektů. Předávali se i věnce za nejlepší výsledky sklizně v letošním roce, a to za každý okres Olomouckého kraje. Festival, na který zavítalo téměř 7 000 návštěvníků, pořádala Agrární komora Olomouckého kraje.